který všichni Quicks koupuje, tak to je taky legenda. Dostal headshot díla. Na, kape. Díky. Hoda. Kajotky, šle. Mám asi nejlepší loot ze všech her. Jo, závidím. Ale je to lepší jak minulé, určitě. I think I'm losing my mind. Však spíš, jo. Pane, mám úplně místo, jako no. Já mám. Přihodili jsme to celý, to v vesnici. Jsem no. Chtěl jenom já, že? Jo. Tohle ty tady je tak těžší dostat na první smrt, že možná by se jako vyplatilo hrát na chvíli to. Takový jako zdravý balans by to chtělo prostě. Třeba prostě chodit pro šance, když máš nějakou dobrou, jakože třeba když je s týpcem 2, nebo když máš high ground, tak proto chodit, ale ten zbytek ne. To si právě použil šokový. Yes. Proč? Že na něj nemám jistou a byl už jakoby jediný sám, tak jsem vzal Shadow Bobby místo něj. Ok, jako mohl jsem to vzít, no. V pohodě byl jenom jeden. Tak já nemám žádný rotage. No, nejsi sám. Tyjo, to je tak safe stát na místě. Čem jedu? Já vím. Tam bude třeba... Už tady letí. Tam bude třeba mapa. Markuj si moje slova. No, už to slyším, můžem si slyšet vždycky. Pěkně. No já, tak jsem stát pryč. Když? Revive ho? Asi jo. Revive ho. Určitě revive. Pojď, mám zeď. Mám knock. Hezky. Jak by se to vzít, když vzít jiný stany, jo? Ten u mě má low, ten je na one shot. On odletěl, vážně? Mě? Jo, dostal. To je další skoro, jo? Mhm. Tam na gauze dostal hit. Jdeme taky, 40. Knock. Ty krávo, nice, skoro jsem umřel. Nice, mega pěkně. OK. Dobrý, pora. Ten si to vynahoru, myslím, takhle. Tak ne. Už se někdo, ne? Tady je, tady. Já bych šel dolů, aby to nepodkopal, ale možná. Pojď. Ten RST je to, tyjo, místo Shadow Bomb. Já jsem dostal další kill. Dnes. Nice. Okay, to bylo hodně killů. Kolik máte? Mám dva. Mám nula. Já mám čtyři. No, já jen tady nokuju. Okay, man. Lidi, letěj tady, jo. Že se kučiju. Dostal. Dostal 120, kama. 80? Holy shit. Je jedno hapko, má. Jdem po něj? Jdem. Yes. Je v tom boxu. Ano. Tak jsem zmizel. On se dal Shadow Bombu. Jo. Tak jo. Kamu, na fakt na jeden hit. Tam? Legit.
O mě snipne? Jo, nepřijmu. Mám banáže pro tebe. Yes. Díky. A pak Chuck Splash je. To ona. A jo. Já už jsem mal stinky na ně. A tak, tak poletíme, že jo? Hele, poletíme do zóny, pak, pak je se zbavíme. Jo, asi tady mám slip stinky. Mám to, mají to na tebe. Nice. Hlava? Nice. Pojď nějak na high ground, kam? Prostě prešovat. Kam šli? Víte? Nepůjdeme pro tenhle drop. Tady jsou, tady jsou, tady jsou. Já mám 3 volný sloty, takže mi by se něco hodilo. Jo, tak to. Mám Markusa. Mám Fjallbem. Mám na přímo. Mám 200 od všeho. Taky. A to spadne na ten strom, jestli mám rozbíl. Jo. To já budu padat hodně dlouho. Chcete jiného tu, že? Yes. Ok. Mám mít jeden stink a 2 širobomby. A shit zonu. Ok, já potřebuji matu a nějaký rotate. Dáme? Kam jdem? Ještě čáru, jakoby, nebo na Ečko asi spíš možná. Jsi snad cool, že jsem netry, this is bullshit. Chci mít sem? Tady je jakoby stone, jo? Za 80? V telefonu bych za 80 má. Já beru high ground. Jo, máš tam všude týpky, počkej, jako bacha, máš tam hodně týpku. Jo, všiml jsem si. Co, kamo všichni tři za solo, úplně všichni tři, mám to jít killing, kamo všichni solo. No. Okay, to je moje, jo? Vypora. To jsou lidi, kteří kvěli tohle. Berbo, nice. Jde po nich, že se vyhýlej. Jde do volu? Počkej, utíká. Jo. No, no, okay, nice. Tady? Utíká v volu. Ještě trpák. Jde ti healy. Ale mám slurp. A Chuck Splash je tu bylo. Počkej, možná, jo, 6 je, tak to ti asi bude stačit. Když tam může být kombatu, tak jsem zabil všechny 3, že ta pumpa je cíla za 100. Jo, to máš pravdu. Já si to nechám. Kámo, jsem úplně shift. Já mám 4 shadowy ještě. To rýplný PPG. Já mám 2. Mám full matro a mám ještě launchpad, kam tohle můžeme být pěkný. Mhm, mám taky jumpet, nice. Aha, ale trapu nemám. Jaký máš ty, jaký máš, má... Co? Shieldy, teda healování. 2 slurpy, 6 míček. Okej, okay, takže já si nechám ty splash, jo. Jo. Nebo to nějaký jumpet, takže položený? Nemyslím si, ono od yellow koulí. Okej, okay. Musíme jít takový trošku nahoru, no. Jo. Dvě koule, u mě. Pojď. Oh shit. Nice. To jo, jsme fucking vyhráli loterii, jo, to. Ale tak to, hele, já mám tady base a jsme, nejsme zóně jakoby úplně, že jo. Yeah. Tak musíme trošku rozšířit. Oh shit, no. Náboje máš všechno? Jo. Ok, nice. Takže máme tady 800, skoro 1000 matra. WTF, on za tuhle dobu nikdo neumřel. Oh shit, to je špatný, ale. Kámo, to je u toho robota, tam to bude lítat. A jo, holy shit. Jaj. Ty budu standard. A lidi... Vyjedeme? Jo. Ok,
Teď možná víc chodit doleva, hle, to bude víc, no, tak to bude víc, týpek, jo, tak to nejhoď. Tak, co jsem zase nějak. Nemůžu být na high ground, ne? Oh shit. Ah shit. Mám high, mám high. Mm-hmm. Takže jdeme z koule pryč. Já si mi to hej, mám jakoby v base. Jo, nice. Pošli, zabijejte prostě. Holy shit. Chce se fokusnout na jednoho. Že? Chce se nějak fokusnout na jednoho, jakoby. Mě se prostě bugla fucking skupování, to je to. To znám. Mě? Jo, ok. Já mám heavy nu, já mám tady pěstnu, no? No, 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 nice, pěkně, pěkně. Tam je jumpet. Tady je nějaký matro. A tak. Jo, jo, to tady. To jsou teammate, no? Já mám ještě ten bow, tak já budu mám bow. To spawn protekce. Však si, nesto, nechci si high ground. A když myslíš? Jako musíš být daleko, že jo? Myslím, já bych byl high ground, kámo. To je daleko, ale... Tam všichni matry bychom využili, to bylo. Máme, pojď. Jo. Ale půjdeme třeba jako poslední, víš co, a ten high ground můžeme si říct. O, tak nic mě rozbil tomu. Dobrý, ještě. Nic nečkej, to půjdeme koby. A Monka X. Jestli mi to taky rozbiju, tak jsem... Holy shit. To bylo mokres. To bylo mega mokres. Ty kravo. Nemám na manče. Já taky no. Vyskočím. Ale já jsem ještě v pohodě, I guess. To mi high ground teda, takže bych měl se mohl vzít. Podrubu na nuse, zhruba. Já jdu asi na ten high ground, Jo, tak jo. Hej, jsem to úplně mega rozbil. Jo. Jsem nevěděl, že moje trio je Alkan. Jo, trubu Alkan je to. To jsem tak. Takhle hrát nějaký fucking Mario Kart. Tak jsi to hraje? Já se. Hello. Hello man. Na co to koukám? Fortnite, kompetitivní Fortnite. To je z high ground. Skurvený. Oni mají úplně mega velký high ground. Co se tam pohnou? Ne, jako budete, ale on teda, čo? Hello bra. Já bych viděl, jak vlastně zóna bude v tom lidi, jsem šitu, tak ne. Tak jo, matra. Tak nic, mission failed. Pojde? No já nevím, jak se moc tady dostanu. Můžu vyšit. Let's go. No ty vás teďka výhru z toho šede bombou. Byl jsi RNG? No asi. Oh shit. What the fuck? To není první nekros? Nekros pod sebou, nekros pod sebou. Já vím. Pojď to vyhrát. Jo, jdem. Ta zóna je hodně, jo, to je lítající, nice. No. Pěkně. Knock. Mám? Nice. Low. Pěkný tě, low. Dead. Nice. 2v2. Já se musím healnout. Jo, pora. OK, pohoda. Tohle dva boys. Mám! Nice. Let's go! Proč se mi tohle děje, že umřu? můžu to dát já na YouTube? Já starám všichni na YouTube, ne? Nice. Já tak nemám rád svůj život, tohle to je tak nefér, nice. Kurva. GG. Tohle je tak nefér!